Já vás tady všechny vítám. Jo, tak to je vtipný, na to se těším hodně. No, tak to je zajímavý menu. Já jsem věděla, že se dneska dobře najím. Pašíka stuhla dostatečně, takže myslím si, že hosti budou spokojení. No, očekávám od dnešní večera hlavně nějakou fajn partu lidí. Prestreté. Dnes o 16.30 na Jojke.